Mňam, to je dobrý. A ještě TikTok multidu. Nejvtipnější videa, co jsem kdy viděla. Ježiš. A co ještě tohle? Nějaká obálka. Chuch, jsem nějaká unavená. Co pak je to za obálku? To je divný. Zajímalo by mě, co je to za výzvu. Zajímavý, co za výzvu. Wow, kde to jsme? Proč jsem s toho sockou? Tyjo, celá krabice těstovin. To se mi líbí. A já mám ten originálnější pokrm z restaurace. Úžasný. No co, Emo, závidíš mi? A já si na tom hnedka pochutnám. Akorát, kde mám hůlky? Emo, co to děláš? Dej mi ty hůlky. A ona hoří. Musím ji okamžitě uhasit. Podívej se, co jsi udělala. No a co, kde je ten malý ohýnek? Se nezblázni. Je hnedka rozdělal opravdový oheň. Mary, stop, nehas to. Potřebuju, abych si udělala ty těstoviny. A dobrá tedy. Jen se podívej na tu krásu. Myslím, že tohle budou ty nejlepší těstoviny v mém životě. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Už jsou hotové. A teďka naliju vodu do ohně, abych to všechno nespálila. Popřejte mi dobrou chuť. Mňam. Chcete jen trochu soli a pepře. Jejda. To jsem asi trochu přehnala. Ale to nevadí. Nic nemůže zkazit malahodné těstovenky. Jo, jsem se tím skoro jistá. To je tak vynikající. Jsem ohromená. Netušila jsem, že budou tak výborné. Mňam. Mary, chtěla bys taky? Ale ne, už jsem to všechno snědla. Jo, máš jen obliče napsáno, že ty těstoviny byly fakt oheň. No dobrá. No co, je na čase, abych si dala svoji mňamku. Ach jo, ale já nemůžu jíst jenom jednou hůlkou. Co mám dělat? No nic, tak budu jíst jenom pusou. Tak. Vidíš, zvládla jsem to. Nikdy předtím jsem neviděla něco tak štipnýho. Matt, ten miluju. A já mám nějakou opravdu pěknou lahvičku. Musí v ní být něco lahodného. Jsi si tím jistá? Chceš, abych ti to dokázala? Snadno. Koukej. Tyjo, to je dobrý. Tyjo. To je asi fakt opravdu hodně lahodné žile. Jo, tak lahodné, že se prostě nemůžu zastavit. Mňam. A Emo, pomoc! Tahle jsem zasekla v puse. A jasně. Já bych mohla nepomoct své kamarádce. Hnedka. Hned to udělám. No vidíš, říkala jsem, že všechno bude v pohodě. Moc ti děkuju. Teď je moje puse v bezpečí. A je čas ochutnávat med. A odkud si to bude ta včela? Nechtěla bych, aby mi lezla na ten med. Ten je tak sladoučký. Oh,
A tak dobrý, já ho prostě miluju. Jsem prostě nadšená. Já bych taky ten med chtěla ochutnat. Když baští Mary, tak nic neslyším. Jsem úplně mimo. Něco mi říká, že bys mi teďka hodila nějaká ochrana proti včelám. Emo, jen se podívej, kolik jich tu je. Co? Ne, to je hrozný, pomoc, sežerou mě! Pomoc! Neboj, Emo, to zvládneš. Ach ne. Oh. Já nevěděla, že včely mohou být tak kruté. Kukuřice? Ani nevím, co s ní mám dělat. A já mám popcorn. Ale proč se z něj čudí? Nevíš, Mary? Hned ti to vysvětlím. Dívej se. No co, už je to jasný? Jo. Teď se na ten popcorn těším ještě víc. Ochutnám to. Wow, to je skvělý. Podívejte, vypadám jako drak. Mary, líbí se ti to? Teď se s tou bude kousit ještě víc. No jo, prosím tě. Spíš, co jsem dělal s tou kukuřicí. Ne. Syrová mi fakt nechutná. Zkusím ji posypat bombonami Skittles a dát tam do mikrovlnky. Možná tak bude lepší. Ježiš, to jsou děsivé zvuky. Oj, oj. Poseroutko, čeho se bojíš? To je ta mikrovlnka, dělá vynikající popcorn. Podívej se, jak je krásný. Strašně se těším, až to všechno sním. Jo, to se fakt povedlo. Emo, necháš to konečně? Poslouchej, mám nápad. Spojíme naše popcorny a uděláme z toho jeden, ze kterého se bude čudit. Geniální nápad. Hotovo. To je nádhera. Teďka nám to bude chutnat oběma. Souhlas. Emo, co to je? Proč zkusíš na ten zvonek zazvonit? Sama jsem zvědavá, co se stane. Dámy, halo, nezvoňte. Už jsem tady. Excuse me? Co je to s ní? Já už se všechno přinesl. Mladá dámo, nezvoňte už. Podívejte se. A užijte si to. Wow, takovou prostě jsem ještě nikdy neviděla. To je skvělý. Tyjo, takový rybí stek jsem ještě nikdy nejedla. Emo, počkej. Takové jídlo se rukama nejí. A, správně. Potřebuju žíci? Špatně. Ne? Tak vidličku? Bingo. Já jsem to věděla, jenom jsem zapomněla. Jasně, ryby se musí s vidličkou. Emo, ty si nikdy naučí slušnému chování. No co budou tvoje maníry? Jíst rukama je mnohem pohodlnější. K čemu vůbec vidličky jsou?
To je hrůza. Nechutný. Proč? Mě to naopak moc chutná. Ne, si to rozhodně jíst nebudu. A rajčata si naopak dám. O, mám v zubech nějaký kostičky. Teď budu potřebovat tu vidličku. Hotovo. Tak Mary, všechno jsem sjedla. Teď ty. Číšníku, donesli moje jídlo. Pro vás mám lepší nabídku. Vemte si prut a sama si uvte vlastní oběd. Prut? Oběd? Ale já nevím jak. Není to složité. Musíš jen rovně nahodit vlasec. Tak. No. Jednou se to naučím. A, byl tam háček. Je tak malý, je tak roztomilý. Au, a velmi ostrý. To bolí. Asi jsem chytila samu sebe. Mary, takhle nikdy nic nechytíš. Dovol mi, abych ti pomohla. No, mami, mám to. Aj, na obličej za co? To je živá ryba, pomoc! Kam se poděla? Vždyť je to její oběd. Miluji rybařit. Proč s tím nezačít hnedka? Divný, a kde jsou dobrůdky? Nevím. Vím jen to, že jsem dostala meloun. A jsem ho sním. Stačí si jenom dostat tu kůrku. Jak to obvykle dělají? Asi rukama. Tu máš! Ne, má lepší nápad. S tímhle složitým úkolem si určitě poradí nůž. Tak, hotovo. To je vůně. Teď si z něj můžu udělat báječný koktejl. Jo, to je ono. To pravé pro horký letní den. To je tak dobrý. Vypila jsem ho tak rychle. To dokazuje, že byl moc dobrý. Jedinou nevýhodou melounu je to, že mají ty pecky. Fu. Nevýhodou? Proč? Mohla bych si pěstovat opravdový meloun. To je geniální nápad. Tak, zasadíme ho do hlíny. A hlavně ho co nejčastěji zalévat. Musím být trpělivá a skoro z toho vyroste zralý a šťonatý melounek. Jen se podívejte na tu nádheru. Není to jenom jeden a hnedka několik. Ty jo. Můžu ochutnat tvoji úrodu? Myslím, že... Ano. Ráda se dělím se svými kamarády. Dobrou chuť nám oběma. Dej si. Ty jo, děkuju, Emo. Mňam. Vypěstoval jste nejlepší melon, jaký jsem kdy jedla. Sledujte Multidu, aby se nepropásly další originální a zabavné výzvy. S námi je to vždycky sranda. Mějte se krásně, ahoj!